Šuzbus, tady Virtus, vítám z dalšího pokračování hry 7 Days to Die. Úplně, absolutně, totálně jsem zapomněl, že mám tady hordičku, krucinál a já nevím, jestli jsem za sebou zavřel, nevím vůbec nic. Nic jsem si nepohlídal, akorát teda, když slyším ten kraval, tak jsem si vzal teda zbraně a střelivo, tady jsem začal kopatí a kde jsou ty parchanti? A já je mám tamhle. Brouci mi tu zase dělají bordel. Tak jo. A mý oblíbenci, tam ty šmejdi. Tu máte parchanti zatracený zemi, šerný, nahatý, neslušně oblečený. Odkud jdete, brouci? Od tamhle tu jdete. A hele, pízu. No jo, tak se půjdem projít, no. Kousek. Ať si to tu užijou. No jo, tamhle ten už mi to tam ničí. Dobytku, hnusné. Cipni. Dechni. Umři. No tak. Hele, fízle. Co si myslíš? Na mě blit, viď? A má to za sebou. Tady jsem poslal tuhle tu hru, ale nemám to dodělaný. Protože mi to tam vzadu padá. Mám to nějak potentičkované. Co z nějak rozjede? Tam utíká další a pejsek, hapky, hap. No, spadně to hezky tam, tak. Jako dole, tam je místa dost, dům mám veliký. Nahoru se už nedostanete, no. Tak je to správné, tak to má být. A tam je mrtvolka s pravdou. To zposrala holka teda, ale. Nedělej, tak. Musím se trošku tady na ně soustředit. Asi ty dvě díry jsou málo. Pic, pic. To jsou ty bobaní, jo? Oni jsou tadyhle zasekli. Malinko se nám tady zasekli, ale by snad tak nevadilo. Hele, chypatej. Jeden bourá roh, no co si myslíš, ty vole? To nebourej, kde ti to rolil? Jo, tam ještě jeden. A tak to nehoší. No, tak už jsem si dal jenom zbraň. Jo, dobrá sniperka, výborně. To se trefí kam potřebuji. Byla by to úplná parádička. Ale vás tady hoší moc. Tvoji hlavu. Jo, on si lehnul, aha. Děláte to hezky. Teda vy jste sportovci. A jdou další a další a další. Pojďte sem. Papa, hezký let přejí. Jeden spadl přímo dolů.
Ty vole, on se tam zasekl, jo. Na čem tam ten zmetek drží, když tam nic není? Máš to. Tohle je další lump. Hej, lumpiku. Pepiku. Nebo jak se jmenoval dřív? Lojza, František, Karel, Adolf. Prozrať svý jméno, nebo tě zabiju. Oni neměli vlastně asi mluvit. Takže mě prozradí prrrt. Není zdo na tebe utočit, když jinak nedáš, no. Ty mi neřekneš. Spadni tam, tak. Jo. On se hrozně vrtí. No, kde pak ho máme? Tamhle je. Já nechci, abyste mi to tam dole mršili, hoši. Já se slyším... Hele. Ještě, že nic nevydrží, že za chvíli chcípne. Ale to jeho běhání vzduchem, to teda toto... se mi moc nelíbí. Moment. Hele, tady mám nějakýho plašana. Co ty tady děláš? No? Ty jsi teď přiběh, ne? Vážení a milí. Dámy a... Kde seš? Nic, nedorazí tadyhleto parchanty taky trošku. Nábojů máme spoustu. No dámhle, on se tam nějak dohaduje s tím ohnívákem. Zapal je ohníváčku, ať se jen dá. Jo? U někoho jsem viděl, že zapálil ty ostatní. Ale mě ještě nikoho nezapálil. Hele, fízl. Kdo ti dovolil tady házet šavle? Pardon. Teď jsem byl jako on málem. Momentík. Jo, máme tady něco. Co jsem to viděl? Zdálo se mi, že to něco letí. Tak. Jako to tu vyzerá. Ty vole, vás tam je. Vás tam je jak much. To se to bude spravovat, ale já teď opravovat to nebudu. To je první. A zas... přišli z... úplně z opačné strany než minule. Do zadku. Do zadku ne, to chce do kebule. Zdá se, že jsem někoho sundal. Ještě tam je jeden. Tady radši nejdu, protože tam nemám ještě přidělaný mříže. Tady jsem jenom začal, co jsem udělal. A pak už jsem šel zalít domů. Jsem i zvažoval, že budu kopat v noci, ale... jak si jsem udělal dobře, že jsem šel dolů. Jinak bych už měl zase... to trošku zdraví méně. Ty vole, co ty tady děláš? Jak jsi se sem dostal, ty šmejde? Kudy jsi sem vylezl? No, to si nech teda, Pepane.
Jo, tam jeden skapal. Jo, zase nějaký čuklík. A další voces. A další. Co tady berete? To tady je tenhle ten... Ty vole, já musím vejš. Tady je to o ústa. Auč. Ty vole, zase jsem si zlomil hnátu. A blíží se ráno. Já s nima tady budu srát až do oběda. No tak. Teď tě mám zase kilometr daleko, no. Ty vole, vy jste to tady teda vyzdobili. Jste strašný. Tancuj nám, policajte. Střílej, kurník. Další svině. Au. Dvě máji tady máme. Co to? Mě to nedalo mít, jo. Asi bych měl mít ten nůž, no. Pajrovat nebudeme. A couraj se sem další. Moment, a tamhle furt vidím další. Ty vole, tak to teda ne. Mě to tam rozbijou. Potřebuji dělat výkop a tam už je pak budu likvidovat postupně, ale to je spíš účel takový, že to bude taková... Zas tu něco bzučí! Naši! Mrchlo. Při tom slideshow se to blbě hraje. Jo, oni sem co hraje další a další a další! Je to možný? A další Mája! Kde seš? Tamo. Ty čuzo, kde seš? Stůj chvíli! Zasah! Super! Třebuji vás mi trošku blíž. Vždycky než nabije, to je jak čekání na smrt. A pak než můžu střílet. Hele tyjo, ty mě to úplně zničí za chvíli. Oj, co ty tady frajere ťapeš? Tebe jsem nechtěl, ty už jsi mrtvej.
zbraně jsem si neopravil. Je mrtvej nebo není? Není, ty vole, to jsem přesně čul, že ještě stane. Tak! Byl krásný zásah. Ty vole. To jsou jatka. Všechno? Skoro. Hezky, kalhoty, super, já mám u sebe teď plno krámů. Jo, je po něm. Máš ty ohniváku, nic jo. Já jsem na docela špatný straně teď teda. Berem, co půjde, no. Au. Si vezmem. Ty jsi to tady hezky zapíchla, no. Tady se jeden škvaří. Doškvařil. Skrapnem. Aha, já mám málo místa. To je jedno. Musím hlavně obrat, co půjde. A sakra. Já si tady budu muset proklestit cestu. Ukaž, co máš. No to si taky nech, Pepane. Tu ještě něco použitelného, tenhle ten. Nic nemá. Když jsem jeden škvaří. Ty vole, hoši, to nemůžete mít něco lepšího. Ha, dole taky něco leží, tak se tam pak půjdeme podívat. Hele, vitamíny, super, hned je sežerem. Co ty? No, skoro. No, můžeme akorát tak skrapnout. Chtěl jsem tady toho se podívat, ty mají dobrý věci. Ježíš! Tak tohle zrovna moc dobrý není. To jsi mě dostal teda, frajere. Tamhle mám jednoho topinkovače. To už nechcem. Tu mám daleko. A, neníč si to. Zase bude co uklízet. A opravovat. Ale tomu brzo může být konec. Jo, ještě tady máme jednu kočku. No. Sami schnilý hamburgery. Au. Tady už je všechno kaput. Pejska nechci. No, tak se ještě musíme připravit dolů. Co tam na mě? Výbav.
Au. No, rozbij si to, vole, no, ano. Zabij se ještě k tomu. Rozbij si to a zabij se a bude to úplná paráda. Nic nemá. Tady žebřík nemám, takže jdem dolů. No, trošku poškození tu je, ale to je detail. Původně jsem dneska natáčet vůbec nechtěl. Nachystáme si revolver. Nezapomeň zase spadnout s tou zlomenou nohou. Jo, slyším vás, hošino. Ty vole, vás tady je, bobaní. Hele. Aha, nemůžete za mnou, co? Stal z doky, bude pak. Tak, už je kaput a ještě tady to. No ještě tam jeden zde. Otoč se. Tak už jen tyhle ty dva. No bych nerad hapal. To je rán, co do ní musím dát. Hele, já mám zlomený asi obě nohy, čeče, koukám, ne? Jak jsem... Ty vole. Pěkný kalhoty. Trošku poškozený, ale to nevadí. Tak, a teď už jen tamhle toho. Au, no. Co máš? Nic. Co by mě zaujalo? Hej. 44 magnum. Grip. Místo těhle kostí. Ty vole. Zase to tady celý zničili. No konečně. A co máš ty? Hele, military boty, ale dost nekvalitní. Co můžu vyhodit? Trávě venku, hafo. To je všechno? Ještě sestřička tady je. Ta nemá nic. No jo. Paráda. Moment. Tady ještě celá mrtvola, nebo už ne? Ne. Co mi to vzalo? No bota je to teda... Hodně nekvalitní, no. No tak, šup.
šel někdo dolů? Ale vypadá to, že asi ne. Je tam tichoučko. Takže jsme... Jo, dobrý, ještě není poledne, zvládli jsme to dobře. Jinak nikde nikdo, paráda. Takže zase můžu nahoru. Pěkná úprava, no. A! Do prčic, já sebou nemám to. Framey. Tak vyměníme kalhoty. Tyhle ty vyhodím. Nemusí tyhle ty. A uděláme si... To je hruza. Já to mám nahoře toho tolik a musím to tady nakonec takhle rozebírat. Zase. Jo, tu šišku jsem chtěl vyhodit, no. To už je jedno, to je detail. Hlavně opatrně, hochu. Tam ještě někdo někde je. A helme se. Došlo Maťo, jo. Maťo není. Jo, počkej, Maťo je. Co kecám? No a pak budeme vařit, no. Tam ještě někdo courá. No tak. Poser. No tak. Já jsem blbec. Kurva. Kde hajuje? No, spadnu do vlastní pasti. Dobře, no. Tak půjdeme opatrně dolů. Ale místama to je přerušený. Ale tahle věžka už by mě zabit. Au, nemusela, jenom mi to zláme zase nohy. Ježišmarja. Kolikrát si ty nohy ještě budu spravovat? A ne, tadyhle. Tak někdo mi tam někde hajuje. A vůbec ho. Já myslím, že je tady zaseklej někde. A on tam zaseklej není. Tak se musím podívat, kde k sakru je. Jinak mi tam furt bude něco ničit. Jo, hlavně zamřet. Hej, hej.
Kde je ten imbecil? Poser. No, tak tady vidíte můj výkop, který teda není furt ještě hotov. Tak kde je? Už ho neslyším, ale vůbec nevím, kde je. Do prkna. Ani běhat teď nemůžu. Do prdele. Co to je tamhle to za díru? Ta tam nepatří. Tady to potřebuji předělat, protože to je blbě. Zmizel. No, tady mi to padá, no. Tady nemůžu jít veš, jinak to spadne. Tamhle je. Hajka chcípla. Se k smrti unavila. Až umřela. Dík za náboječky, holka. K smrti se unavila. To je dobrý. No, tak za tuhle díru ti pěkně děkuju, ale. No, koukám, že hrabala i tamhle. A tu hlínu u sebe nemám zrovna. No, takže zase musíme ven a domů. Co je? Tady klidně můžu mít, protože stejnak. Ale já nevím, jestli to přeskočím. Hehe. Hop. No. Tady potřebuji udělat mříže, no a tam víc do hloubky, že? Jo, mám s sebou opravný set. Jo, tohle nemám s sebou. Ty vole zas. Bože, bože. Ta dlaha je úplně na hovno. Dlaha mi nepomáhá. Malinko poškodili vrátka, ale jenom malinko. Jo, zvenčí musím udělat ten plus za žebříkem. Takže znova dlahu, ještě že jich mám u sebe dost. Ona spadla tam do díry, kde se tam vzala ta mrcha.
Počkej, to jsem chtěl dát. Vejš. Pak budu muset opravit. Samý magnuma budu muset opravit. Jo, tady máme hadry. Takže mám military boty. Jo, to jsem chtěl právě vyházet. Ty šutry ještě. Co mi tu překáží? Pici páska. Tady mám tisícovku kamene. Co tam praská, když jsem všecko vyp? Fialová pažba, ha. Poslední volné místo. Tohle můžem zlikvidovat. No. Tohle jsem zapomněl ještě dát semka. Tak. Jo, a tohle ještě. Ono už se zase blíží večer. No to toho zase stihnu teda udělat. Nářadí. Nechci nic oblíbeného. Děláme si nový krumpáč, tady ten už stojí za prd. Jo, tu hlínu jsem chtěl vzít sebou. Kam se mi fláknul? Tady je. No a vemu si radši víc. To musím zadělat. Už zase prší. Ach jo. Dám to do jednoho dílu. Počkej, tudy mané. Ne, nesmím zase spadnout. Aby mě zase nepraskla kost. Jak dlouho to bude trvat? 1 hodina 12 minut, ty vole. Jo, tudy jsem chtěl nahoru. Tudy nahoru. Tady to přeběhnu. Tady se propadnu. No, to spadlo, přesně tak, jak jsem čekal. Tak. Nevím, jestli to nenechám jen takhle úzký, nebo to udělat širší. Tady se to vejde. Hey, nice. Tamhle to budu muset ještě snížit. Oni moc do hloubky nejdou většinou. Mám tu jámu a tam chci, aby do ní padali. Ale jsem kurňa nízko. Musel jsem nízko, protože je tady velká vrstva hlíny. Takže jsem nízko musel. Co to tady je? To je z toho, jak to tady explodovalo. No nic, já to tady snížím k té jámě. Jak to tam sklouzlo, tak to jsem ještě neviděl. Já jsem to asi ještě hodně neviděl. Takže jsem hluboko takhle. Takže do tyhle ty vešky to tady potřebuji vydlachnit. 17 hodin 16 minut. Přijdem teda o ty špičáky. Ale to tak ne to nevadí. Měž to je tamhle to, no a to bude asi tím, že to je podhrabaný. A fest podhrabaný. Bych tam musel něco přistavit.
ale já se bojím líst do tyhle ty džuzny. Protože ta díra je tak hluboká. No jo, teď mě došlo, jak je tam ten žebřík. Oni se tak snadno nezabijou, když se toho zachytí. Parchanti. Tak. Tady je ta propast, ta propadlina krásná. Jedinečná. Hluboká. Nad Vltavou. Ty vole, ty tam neles, no a tady je ta propadlina dolů, bojím, rychle pryč. Ještě vám to tady trošičku snížím. Tak, můžete padat vesele. No, tohle nechám takhle, jak to je. No a tady můžu pokračovat, kolik má? 406, výborně. Tenhle krumpek zlikvidujeme a můžeme kopat dál. No a to by bylo asi z toho dílo všechno, protože já budu pořád jenom kopat a kopat. Možná vemu zbíječku, ale bylo by to rychlejší, že? Ale to až druhý den, teď už tam nepolezu, budu kopat jenom chvíli. Svině, jakou tady udělala džuznu. Jak chtěla za mnou. Potvora. Je to nějaký... Nějaký očokám, tyjo, takovou džuznu. Tak, ať to je hezky rovný. Už mi tady zase roste tráva v tu ránu. Svině. O, to je jedno. Počkej, tam je žebřík? Ne, to tak problikavý frame. To bude asi úzký, to musím udělat širší. By bylo moc úzký, to by pak kopali nějak idioti do stran. Tady teda si jenom augera. Než bych doběhl dovnitř zase ven a opravil ho a našel repair kity, kam se mi strčil, tak bude 10 hodin. Tady naskládám pak tyhle cty. Jo, je nemám u sebe. No tadyhle ty bodlinky, no. Hej, tamhle jedna zůstala ve vzduchu. A tamhle to, jo, to jak se mě to tam bortí. Tohle blesknu. Tady máme asi, ale... Jo, Ano, to bude ono. Drží to je na půlce frameu. Proto mi to tam padá. Chtěl by to lepší krumpáč. Když já našel lepší lopatu, počkej, co to mám za paskvila. Jsem měl fialovou. 405, jo, tohle je obič vlastně. Tohle je ta lepší.
kdybych našel zlato. To asi nehrozí. No každopádně oficiálně venku verze Alpha 14 7B6. Měl jsem tu experimental. Tu už otestovali, takže je puštěná na volno. Verze 15 má být za několik týdnů. Těžko si představit něco pod pojmem několik týdnů, jak dlouho to bude trvat několik týdnů. To může být, kurva, já tady udělal velkou díru, to jsem nechtěl takovouhle džuznu tady dělat. Vylezlo nám tady železo, to tam ale necháme. V 9 hodin to zabalíme a půjdeme se zotavovat. Minulá noc nám krapet ublížila, hlavně ty skoky. Šťastný, nešťastný. Já bych si měl asi někde udělat slámu, člověče, abych prnul do slámy, ne? Ještě bych měl kudy vylíst. Afremy sebou mám někde. Benzínu máme doma taky dost. Píseček. Tady je píseček. Jo, ale je to krásný. 9 hodin, už se nám smívá. Sakryš, sakryš. Tak jo. Malíme fidlátka. Jednoduše. Takhle, takhle, tady teda máme kulatý okraj, protože když jsem Tatrman a hraju si tady s výbušninama, podle tohoto okolí pak vypadá, že jo. Tamhle nám to taky vylítlo, tamhle to vylítlo, tamhle to nalítalo a tamhle mi to srovnali kamarádi, co ze mnou přišli na návštěvu. Jsou tak hodní. No. Tak jo, balíme fidlátka. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Takže čauky.